Tribuny ještě burcují. České holky. A tohle byl crosscheck po opíst. Šiši. A přišli jsme o přesilovku. Zbytečně. Prostě další zbytečný faul od ruských hráček, ale opláceli jsme. I když pravdou je, že po tom původním crosschecku hlavní rozhodčí neměla zvedlou ruku, což mě trošku překvapilo. Další útok. Nová nahrávka, Hymlárová dobře zpracovala, ale ještě vybojovala puk zpátky. Jenom na chvilku, snaží se bojovat, snaží a... Ale byla držená Rusko a rozhodčí nepíská vůbec nic. To bylo držení, ano, ona nemohla. Ani metr rozhodčí, no, bohužel. Ale popravdě říct, výsledek utkání není dílem rozhodčího ani náhodou. A teď atak na hlavu Hymlárové, tohle by měl být trest na 2+10 minut. Ale Hymlárové není dobře, to vůbec nevypadá dobře. Tak tam byl útok na hlavu, zcela jednoznačně, takže tady musí přijít vyšší trest. No, tak teď se rozhodčí radí, hlavní s Čárovou, to si zvědaví, co z toho vyleze. A z mého pohledu to byl zcela zbytečný ruský faul, úplně zbytečný. 4 minuty před koncem vedou 2-0 a hru víceméně kontrolují. Tak, co vykouzlí rozhodčí? No, teď byla za rozhodčí Noemi Neubauerová a jednoznačně jsem pochopil, že připomínala hlavní rozhodčí, že to byl útok na hlavu. Jasné, ano. Útok na hlavu. 5 minut plus do konce utkání. Takže velmi dobrá naděje teď kapitánka českého týmu Klára Hymlárová, sice v bolestech, ale na druhou stranu nám to dává šanci. Není dobrá Klára, má problémy se zvedat. Tohle z toho možná bude nějaký otřes mozku. Za prvé tam přišly 2 rány, ta první do ruské hráčky a ta druhá ztráta samozřejmě. To je veliká ztráta pro náš tým. Máme sice den k dobru na boj o 5. místo, což si myslím, že bude asi reálné. Nechci teda malovat čerta na zeď, ale tyhle obrazy na ledě nemám rád. Myslím si, že českou kapitánku v dnešním zápase už neuvidíme. Ta bude nejspíše putovat do nemocnice na nějaké vyšetření. Tak pojďme, 4 minuty do konce, nyní chvilinku hra 4-3. No a Kaltonkovi se to taky moc nelíbí, jako bojuje tam tak jak Kaltonková Ruska bránila, nebylo zrovna úplně fair play. Tohle bude ještě divoký zápas. Každopádně není úplně ztracený, měli bychom si dávat pozor, aby jsme zbytečně nepřišli o tu přesilovku. Ještě nás rozhodčí vykazuje z pásma. Teď Adela Škrlová uklidňuje Kristinu Kaltonkovou. No, opravdu emoce jsou vyhecované a zrovna Kristina Kaltonková. Mlínková, pojďme, je potřeba střílet. Je to 2 góly, teď dobrá střela, ale zase ruská brankářka na místě a zase to není moc. Opět rozmíška obranky, ty nově pracují. Začali to jednoznačně Rusky, které se tam pustily do naší hráčky a pak už to šlo dál. Tam ale Mlínková leží na ledě a stále schytává rány do hlavy, to není moc fér. Samozřejmě Kaltonková s Domoverovou tam jdou na pomoc. Ano. Prostě to nic jiného nezbývalo než přijít. Bohužel i tohle je současný ženský hokej, protože po dobrém to mnohdy nejde. Samozřejmě na jednu stranu jsou nervy a zklamání, frustrace z toho, že jsme ten zápas nedotáhli do nějakého lepšího výsledku, ale to, co tam bylo před brankou, bylo opět úplně zbytečný od Rusek. Myslím si, že rozhodčí to vyřeší tak, že bude pokračovat 5-4 hra, ale
určitě bychom mohli dostat přesovku 5-3, protože Rusky to začali. Poté, jak jsem mluvil, Mlínková ležela na ledě bezmocná, nadále schytávala rány do hlavy, to prostě není fér. Tady těch trestů podle mě bude víc, ale tam už to bylo v tom rankovišti. Samozřejmě, tady ruská ale hráčka. Jedna Ruska odchází už do kabiny, ano. Číslo 13. Ovšem, otázka zní, jestli, jak je to v pravidlech, nevím sám. Ty ruský hráči, kteří jsou vyloučeni dneska do konce utkání, jak to mají na další utkání, jestli můžou hrát. Rusky to teď přehnali jednoznačně. A nejenom teď, už poslední třetinu zcela zbytečně. Jenomže já bych ještě to hledal i někde jinde, ten problém, protože vědělo se, že ruský tým prostě může takhle hrát, šlo to vidět už včera. A tohle měla především vědět hlavní rozhodčí, která tu situaci měla řešit v začátku a ne nechat to dojít tak daleko. No samozřejmě, když na vás není odpískaný nějaký faul, pak to vracíte a už to jede. A těžko se to zastavuje. Každopádně jedna ruská hráčka šla do kabiny a teď tady by se ty tresty měly vykřížit a mohli bychom snad i hrát 5-3, potažmo 6-3. No, odhledneme-li od toho, co se teďka děje na ledě a že není jasně kdo má jaké tresty, tak nám čtvrtfinále graduje pro diváky do velice zajímavých obrátek. Na trestné lavici česká Mlínková, Exnerová. No a nevím teda, za co je na trestné lavici Natálie Mlínková, protože ta leže na ledě, ta byla pasivní a opravdu své nervy udržela na úzdě. Takže ale už nenaskočil nám ten trest ještě tady stále, už tam něco probliklo v elektronickém zápise na chvíli. A pokud se dobře dívám do zápisu, tak ruská hráčka za zákrom na Himlárovou. Je času opravdu mnoho. Ježišmarja. A vypadá to, že Natálie Mlínková má nějaké zdravotní problémy, které se objevily až se zpožděním. A sotva se drží na nohou. Marně teď hledám lékaře, protože tohle nevypadá vůbec dobře. A to bude následek toho, jaký tam mlátila do hlavy na ledě ta ruská hráčka. Tady si troufnu říct, že tady prostě od ruské hráčky tohle bylo... Tak si nejsem jistý, jestli ruské hráčky dělají dobrou reprezentaci své zemi v tomhle případě. Takže kapitánka Himlárová a Natálie Mlínková tam kolabuje už úplně. To je špatné. Ztratit na další zápasy 2 hráčky z elitní formace. Se bude velice hořce poslouchat ruská hymna. Frustrovaným fanouškům. Tak nedivil bych se, kdyby to byl i pískot. Nejlepší hráčka z našeho týmu. 14letá Kaltonková. Kristina Kaltonková začínala ve Vlašimi, pak několik let hrála v Mladé Boleslavi a teďka hraje v Jihlavě dorosteneckou ligu. Extraligu tedy. No, ruská hráčka asi byla vyhlášena jedna z těch, které jsou už v kabině. Takže připadá mi trochu jako parodie vyhlásit nejlepší hráčku týmu někoho, kdo skončí v kabině, to nevím. Ale vyhlašuje už ne po konci, ale samozřejmě třeba 10 minut před začátkem, takže ruská hymna je zde.
to za sebou. No, máme